premiéra Tomáše Briganta v tiskovém středisku na tiskovce před zápasem. Tomáši, vítej mezi námi. Jelikož jsi tady poprvé, tak bych tě chtěl poprosit, abys aspoň ve stručnosti řekl svůj život, aby jsme bylo ví, kde jsi začínal, jak jsi začínal a jak jsi dostal do Brna. Tak s fotbalem jsem začínal u nás na dědině v Podmanině. K fotbalu mě přivedl můj ocino. Postupně jsem išel do Považské Bystrice, to bylo větší město pri nás. Potom s větším fotbalem jsem pokračoval v Dubnici, potom v Trenčíně. A v Trenčíně mi vlastně skončila zmluva. Přišel jsem se ukázat na jeden zápas juniorky za Brno. A pánovi Dostalkovi jsem se páčil a pan Kudela mi nabídl zmluvu. Jak se ti páčí v Brně? Páčí se mi. Páčí se ti. Páčí. Ty jsi naskočil do ligy v pátek, velmi dobrým výkonem na Slavii. Vrátil se k tomu zápasu, jak jsi to vnímal, jaký jsi měl pocity z toho vystoupení v Edenu? Tak zo zápasu jsem mal výborný pocit, hlavně po zápase, keďže se vyhralo. A před zápasem mi hlavně chalani pomohli psychicky, aby jsem se nepoložil, keďže to byla moja premiéra ještě proti takému superovi. A si myslím, že kolektivní výkon rozhodl na Slavii. Byli jsme moc nervózní před tím prvním výkopem, nebo před běhnutím na... Tak vlastně nervózní jsem byl, keď mi trenér povedal, že budem hrát v základě, čiže to bylo středu, čtvrtok, ale potom už jako zapiska rozhodce na začátek zápasu to zo mě opadlo. A... Kolik vám tam teda trenér dával na tom čiště? Koli, tak úkoly boli, že hlavně, aby mi to chalani dávali do behu, aby som robil obrane supera problémy, hlavně rýchlosťou. A keďže viem 1 na 1, tak aby som sa to nebál. Nebál aj na ihrisku. Keď bol aj penáltu, ktorú zrovnou kúpalo po slušnej dlhé době, tak to práve najsvetlejší moment z toho zápasu třeba. Myslím si, že áno. Jak si tam videl tú situáciu? Si tam letel medzi niekoľvek superu, myslím? Tak myslím, že tam bola krížna lopta, alebo nakopnutá lopta. Tam som vyhral hlavičku, posunul som to Lutimu. Luty to dal medzi hráča mne a ja som si zobral loptu a hodil som si to medzi dvoch hráčov v 16-ke a Laďka ma fauloval. Jak funguje spolupráce se Standou Vávor, vy se znáte z juniorky, takže asi to zžití s tím týmem bylo o to snažší, že jsme vedle sebe parťáka, s kterým víš, co udělá a který ho znáš. Ano, tak so Standou jsme hrávali, dá se povedať, pol sezóny v juniorke. A hrali jsme vlastně vedle seba v útoku a rozumíme si. Ano. No, tak jako tak trenér vypovedal prostě, že aby som si dal pre toho brancu tělo. A snažil som sa, aj keď trenér povedal, že aby som ten súboj nemusel vyhrať, ale aby som ten súboj podstúpil a stiažil to tomu obrancovi, ktorý mal obrancu. Na Liberec teda teďko už sa tešíte, jak doma Liberec tady před divákama, jaký to pro vás bude soupeř, už máte teda drobnou skúšanosť ligy. Tak trenér nás, myslím si, že je dobre pripravil na tento zápas. A my sme to sami hráči sledovali, keď hrali doma s Plzňou. A vieme, kde sú ich silné stránky, slabé stránky a podľa toho nás trenéri na zápas pripravujú. Na druhú stránku, jestli tú latku ste si nasadil, teď si musíte samozrejme udržať. Práve, že najťažšie je potvrdiť ten výkon, no. Tak mi říkáte si, že ste mňa začiť roku víc voľná, ale... Nie. Zdravím fanúšikov z Borovky. Tešíme sa na domáci zápas proti Liberci, na ktorý vás pozývame s celým týmom. A verím, že sa nám podarí zápas dotiahnuť do víťazného konca ako na Slavii.